Z dnešním díle jsme se vypravili do Královéhradeckého kraje. Jsme v Novém Městě nad Metují a náš výlet začínáme tady v zámeckých zahradách. Tak pojďme se na to podívat. Ty jsou součástí zámku a jsou stylizované do italského stylu, ale hezky po pořádku. Jsme v okrese Náchod na úpatí Orlických hor v Královéhradeckém kraji. Náš výlet začneme procházkou zámeckých zahrad a procházkou zámkem. Pak se podíváme na Husovo náměstí, které je součástí městské památkové rezervace, a pak se z něj vypravíme ke zřícenině hradu Vírov a na Juránkovu vyhlídku. A potom se přesuneme do Klopotovského údolí k Oborám. Trasa je vytyčena žlutou turistickou stezkou, která začíná na náměstí Republiky, takže z Husova náměstí projdete kolem galerie Zázvorky přes městské hradby. Současná zahrada vznikla počátkem 20. století podle návrhu architekta Dušana Jurkoviče v pravidelném slohu italské renesance a kvůli terénu byl volen systém několika teras ohraničených bílým zábradlím. Kromě tvarované zeleně a květinových záhonů park zdobí 16 miniaturních trpaslíků, kteří symbolizují jednotlivé nectnosti měšťanů od Matyáše Bernarda Brauna a byly dovezeny v roce 1929 z Benátek nad Jizerou. Zajímavou památkou je i dřevěný mostek postavený Dušanem Jurkovičem, který se při stavbě inspiroval lidovými stavbami ze slovenských čičman. Lávka byla postavena v roce 1910 a spojuje dvě části zahrad, které jsou od sebe odděleny veřejnou cestou, protože lávka původně nesloužila veřejnosti, ale pouze majiteli zámku Josefu Bartoňovi z Dobenína, o kterém si řekneme něco později. Samotný zámek vznikl přestavbami hradu, zahrnutého při založení do opevnění města, od něhož je oddělen mohutným příkopem. Rozšířili jej Pernštejnové a Stubenberkové během 16. století a v letech 1655 až 1661 byl barokně přestavěn podle plánů Karla Luraga. V letech 1909 až 1913 byl upraven podle plánů Dušana Jurkoviče pro průmyslníky Josefa a Cyrila Bartoň z Dobenína. Cyril Bartoň byl textilní průmyslník a filantrop, stejně jako jeho otec Josef Bartoň se zapojil do práce v rodinné továrně v Náchodě. V roce 1948 byl zámek Bartoňům zkonfiskován a ve státní správě zůstal až do roku 1992, kdy byl v restituci vrácen Josefu Bartoňovi do Benínovi. Dnes je zámek sice v soukromých rukou, ale je přístupný veřejnosti. Před zámkem je možno spatřit sochu Bedřicha Smetany. Jeho otec František sem v roce 1818 přišel jako nájemce do opraveného zámeckého pivovaru. Teprve poté se přestěhoval do Litomyšle, kde se Bedřich Smetana v roce 1824 narodil. Nové Město nad Metují nebylo Bedřichovi cizí. Pravidelně se sem vracel za svými příbuznými a dokonce zde pro svoji sestřenici Luizu, do které se mimo jiné i zamiloval, napsal Luizinu polku. Náměstí je obdélník o rozměrech asi 140 x 60 metrů, ze všech stran obklopený domy s podloubím, což vytváří i po několika přestavbách některých domů úžasnou a pohádkovou scenérii. Dominantou náměstí je raně barokní mariánský sloup z roku 1696 a socha Nejsvětější Trojice z roku 1767. My ale vyrážíme z centra a jdeme na zříceninu hradu Vírov. Podle archeologických nálezů byl hrad založen koncem 14. nebo na začátku 15. století a je také možné, že nikdy nebyl zcela dokončen. První písemné zmínky o něm pochází z let 1483 až 1501, kdy patřil Janovi Černínskému z Kácova, ale už tenkrát byl označován jako pustý. Náchodská smolná kniha však obsahuje záznamy z let 1539 až 1541, podle kterých hrad sloužil jako vězení pro nebezpečné zločince.
My tu jsme ale kvůli jiné věci. Nachází se zde Juránkova vyhlídka, pojmenovaná byla podle archiváře Jana Juránka. Ten se zasloužil o prohlášení města za památkovou rezervaci. Z místa jsou pěkné výhledy především na zámek a na kostel Nejsvětější Trojice. Po výhledech se přesouváme na poslední zastávku našeho výletu, a to do Klopotovského údolí. Tak a naší dnešní poslední zastávkou jsou tady obory a pojďme se podívat na zajímavá pěkná zvířátka. Nazdar! V oborách najdeme ochočenou lesní zvěř, ale jen upozorňujeme, rozhodně do výběhu nestrkejte ruce. Obory jsou skvělou atrakcí hlavně pro děti a samozřejmě je možné i zvířata krmit. A to je z dnešního výletu dnes vše. Pište nám, odebírejte nás, sdílejte nás, ale hlavně nezapomeňte zase za týden na dalším výletě. Ahoj!